Ahojky, já vás vítám u dnešního dalšího vlogmasového videa. A dneska tady máme docela dost práce, protože mám tady velký 4 kupice knih, který si dneska projdeme. Jsou to knížky, které jsem dostala v průběhu let, co jsem tady na YouTube. A nevěřila jsem, že tady bude tolik knížek. Jo, jejich kolem 30, nepočítala jsem to úplně přesně, něco jsem i jako vynechala, protože jsem to třeba dávala do knihobotu a už to tady nemám, nebo jsem to někomu darovala, ale chtěla bych vám nějaký věci i třeba takhle říct ke knížkám, takže si myslím, že tohle video bude docela dlouhé a já to nebudu okecávat a půjdeme rovnou na to. Já to budu brát tady prostě tak, co mi projde rukou a první, co tady tahám, tak je knížka od Adele Parks Stalo se včera v noci. Tohle je knížka, která mě ještě stále čeká k přečtení a když jsem se koukala na ty knihy, tak jsem zjistila, že ani polovinu nemám přečtenou. Takže je to strašně hrozná ostuda, ale řekla jsem si, že třeba by vás tohleto video mohlo bavit a mě teda bude taky určitě bavit, protože aspoň si projdu tituly, který bych třeba mohla příští rok číst, abych je konečně vytáhla takhle z knihovničky a pustila se do nich. Stalo se včera v noci, jsem dostala teda od maminky k Vánocům a mě zaujaly tyhle knížky od Adele Parks, mám jich tu několik, takže určitě ještě tady nějaké uvidíte. A tady to tuším, že by mělo být o výměně, že se dvě ženy vymění. Nejsem si tím jistá, nechci vám tady číst anotaci, protože opravdu to by bylo hodně, hodně dlouhé video, ale na tuhle knížku jsem jako dost zvědavá, protože když jsem viděla, že ji měli v levných knihách, tak jsem si ji chtěla hrozně pořídit, ale pak jsem si říkala, ne, už jsem utratila dost, nebudu to kupovat a pak jsem ji našla pod stromečkem. Takže mě čeká a uvidíme, no, jestli se k ní příští rok dostanu. Další knížku, kterou tu mám, tak jsem dostala od své kamarádky Anetky z bývalé školy, jak jsem chodila na cukrářku, k Vánocům jsem to od ní dostala a to je knížka od Louise Bekšev Osud. Tohle je knížka, kterou já jsem vůbec neznala, když jsem ji od ní dostala a pak mě to příjemně překvapilo, protože ona je pak ještě Tilly Bekšev, oni jsou to sestry a píšou romány pro ženy. Já teda si myslím, že tohle bude asi o ženě, která bude třeba chtít si změnit život a bude mít nějakou osudovou lásku. Jak říkám, já vám tady nechci číst anotace, ale na tuhle knížku si myslím, že by mohlo příští rok dojít, protože je to knížka, která je romantická a já jsem ráda, že jsem ji vyhledala teď tady v knihovně, jsem to úplně celý přebordelařila. Tady je teda Neodolatelný luxus, vášněvá láska, podlý skandál. No, takže uvidíme, uvidíme. Tady je, že Kate Foxová musí zvítězit nad svou minulostí, pokud chce získat důvěru muže, jehož miluje. Takže možná i hlavní hrdinka bude muset o něco bojovat. Potom, co tu mám, tak já to vemu takhle trošku víc hopem a mám tady dvě knížky. Mám tady knížku Zbožňuju Paříž od Lindsay Kelkové a potom mám tady knížku Zbožňuju Vánoce. Zbožňuju Vánoce jsem četla, že na databázi knih moc lidi jako nehodnotí dobře, protože říkají, že ty Vánoce tady prý vůbec nejsou jako poznat tady z téhleté knihy a já jsem si ji chtěla minulý rok číst na Vánoce, ale pak jsem to nějak přehodnotila, protože jsem říkala, ne, nebudu to číst prostě, není to vánoční, očividně. A ještě stále se teda na ní nedostalo, no a Zbožňuju Paříž by teda měla být taky o hlavní hrdince, která jede do Paříže a tady to myslím, že bude asi v nějakém New Yorku, no. Takže uvidíme, jaký to bude, ale
Jsou to knížky, které jsou romantické opět, takže uvidíme, jestli se na ně příští rok dostane. Ale to hrozně, mám tolik knížek a nestíhám vůbec číst. Jsem strašně pomalá čtenářka. Další, co tu vidím, tak je knížka Láska je v Provence. Tohle je knížka, kterou opět mamka kupovala v levných knihách. Stála asi, nevím, 80 korun a já samozřejmě jsem ji chtěla hlavně z toho důvodu, že se odehrává ve Francii, že jo? V Provenci konkrétně. Kde máme hlavní hrdinku, která asi bude spravovat nějakou vilu nebo něco takového. No, uvidíme. Vypadá to jako letní příběh, tak jsem na to zvědavá. Ale stále se na ní nedostalo. Potom, co tu mám dalšího, tak je knížka, kterou mi kamarádka Anetka vybrala, jen tak prostě jako, že si říkala, že by ke mně mohla sedět. A to je knížka Panika. Já, jako je to fajn mít kamarádku, která si o vás myslí, že jste hysterická, ale tak jako je pravda, že někdy jsem taková víc jako urputná a všechno hrozně hrotím a všechno je pro mě strašně důležitý a lidi okolo mě to nechápou, takže si myslím, že ta panika ke mně docela jako sedí. No a tady to by měl být teda příběh o 35-leté Biance, která má asi všechno, co chce, ale ona trpí záchvaty paniky. A jediný, co jí jako nějak dodá energii, protože koukám, že jí zahnul její přítel, tak je nějaký asi psychiatr, který začne pomáhat a ona se z té paniky bude postupně dostávat. Takže si myslím, že by to mohla být i trošku naučná knížka, takže uvidíme, no, ale tak jestli jste tuhletu knížku třeba někde zaznamenali, tak ji zkuste, jako já si myslím, že by mohla obsahovat i nějaký moudra a uvidíme, no. Má teda hodně malý písmenka. Takže si myslím, že na to, že je tenňunká, tak se bude číst asi dlouho. No, uvidíme. Není to úplně knížka, do které bych se jako hrnula, se přiznám, jo? Ale tak vidíte, jsou to knížky převážně, které jsem nepřečetla ještě stále. Já je vždycky někam zahrabu ty knížky a potom už prostě beru hlavně ty nový a na ty starý zapomínám. Chtěl by to udělat příští rok nějakou selekci a začít číst i knížky, které jsou třeba staršího data. Protože další, co tu mám, tak je od Jean Greenové druhá sezóna. Tohle je knížka, kterou jsem dostala ještě, když jsem byla na knihkupecké škole od kamarádky Wendy. A já jsem byla docela překvapená, že mi koupila tuhletu knížku, protože já jsem o ní jak těživ neslyšela. A tady by teda mělo být to, že Kit a Adam se po 15 letech rozešli a Kit má pocit, že ztratila svou lásku nejlepšího kamaráda i vlastní identitu. A po roce rozvodu se zdá, že je všechno už zase ve správných kolejích, ale je to asi jen tak jakoby na oko a ona se začne asi přátelit se sousedkou a nevím, seznámí se s nějakým Stevem, který jí asi okouzlí. Já upřímně, jako tohle já vůbec nemám načtený, že bych si o tom četla, o čem to nějaký je, takže vám neřeknu. Ale opět, to má teda pěkně malá písmenka. To je hrůza, tyjo, že to má takhle malý písmenka všechno. Ono se to pak strašně pomalu čte. Další, co tu mám, tak je knížka, kterou mám od tety. A já teda jsem se k ní nedostala, protože ona se odehrává asi v době francouzské revoluce. Nevšední rodinná historie propletená s okázalým životem. No já se prostě u téhle knížky bojím, že bude ze starší doby. A já prostě mám problémy číst knížky, které jsou ze starší doby. Je to knížka Georgette píše otci. A tohle to je knížka, která
mě stále jako čeká. Já se jí vyhýbám, protože jak jsem říkala, já moc prostě se neorientuju v nějakých více časových rovinách, kde se prolínají linie a tak, a třeba je to i v průběhu několika let. Tady je teda asi příběh, který se odehrává v době druhé světové války. Lily se dozví, že její otec kamarádky Henny je těžce nemocný a okamžitě se za ním vydá do dolního Porynu. No, vetřelec uprchne Lily v rámu obrazu náhodou objeví tajemný dopis, protože ví, jak moc Hennin otec miluje hady, rozhodne se vzít poškozený obraz sebou do vínu. No a asi tam objeví nějaký tajemství. Třeba tahle ta knížka nebude ani z druhé světové války, třeba křivdím a třeba bude jako záhadná. To by bylo zase fajn, takhle když hlavní hrdinka objeví nějaký tajemný dopis, který třeba někdo psal ještě, když ona ani nežila. To by mohlo být zajímavé. No, tak uvidíme, jestli se k ní dostanu příští rok. Potom, co tu mám, tak jsem dostala od svého bývalého přítele knížku Tentokrát to vyjde. A tohle je knížka, která je od Žila Regardiniera. A já mám ještě jednu knížku. Myslím, že se mne zítra začnu nový život, nebo nějak tak. A tuhle tu knížku jsem chtěla, protože prostě byla od tohohle autora a slyšela jsem na ní hrozně dobré jako ohlasy. Stále jsem se k ní nedostala. Vypadá to, že bude z prostředí Paříže. Jo, asi o hlavní hrdince, která měla vážný vztah, ale asi ji taky někdo zahýbá a ona potom se zamiluje do někoho. Ono to zní strašně jakoby, že ty knížky jsou prostě na jedno brdo, jo. Ale třeba to nebude na jedno brdo, třeba tam fakt bude něco jakoby s přidanou hodnotou, jo. Třeba to nebudou jako knížky, které jsou jako nudný a hned víte, jak to skončí, kdo s kým bude a tak. Třeba to tak není, no, tak uvidíme. Ježíš, já dneska fakt hrozně skřípu hlasivkama, to je strašný. Další, co tu mám, tak je knížka Sběratel motýlů. A tohle je kniha, kterou já chtěla číst už dávno, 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 ale pořád se k ní nedostalo a mě to štve, protože tady by měl být vrah, který vraždí tím způsobem, že svým mrtvolám tetuje na záda motýla. Jo, a říká se mu zahradník, protože takhle jako tetuje motýly na mrtvolách a bude to asi hodně jako zajímavá kriminální knížka, jenomže já prostě jsem se k ní ještě nedostala. A štve mě to, protože si myslím, že by se mi mohla líbit, už jsem na ní slyšela xxxx různých recenzí a tak, ale prostě ke mně se bohužel ještě nedostal tak, abych ji mohla číst. Krása nebyla ještě nikdy tak děsivá. Izolovaná zahrada kvetoucí rostliny, o to vše pečuje zahradní, zdrhlý muž posedlý uchováváním krásných dívek. Jediná přeživší Maja postupně odkrývá podrobnosti o tomto děsivém místě i o svém vězniteli. Přežily i další dívky, nezapomenutelný román, který neodloužíte, dokud vám Maja neřekne úplně všechno s hrůzou. Je to teda ze série Sběratel. Oni jsou pak ještě další dvě knížky, Majový děti a Majový děti nebo Majová růže, teď nevím. A pak ještě jedna, kterou si teď nevybavím, ale je to knížka, která mě fakt jako hodně láká. No, chtělo by to, abych si ji fakt jako příští rok přečetla. Dám si někam dopředu do knihovničky, abych fakt jako si ji vzala na čtení. Potom mám tady knížku, kterou jsem taky dostala od maminky a to je Nedostižná láska. Tohle je asi knížka, kterou mi koupila, protože je to romantika a já teda upřímně jsem si k ní taky nenačítala nějak anotace, ale ta obálka je fakt krásná. Mně se strašně líbí. To je fakt nádherná, tyjo. No a kdyby vám teda krátce měla přiblížit děj, tak je to o Annie, které měl přijít dárek narozeninám pro muže, který se nakonec neobtěžoval přijít. Annie, která se zrovna snaží zuby nechty začít nový život v Londýně, však zaprášený obraz nevyhodí a rozhodne se proto, že ve vetešnictví, odkud ho má, tajemně lehlo popelem, ten obraz spíš obrázek
Má totiž zvláštní kouzlo a Annie se znovu probouzí síla vzít osu do vlastních rukou. Prožít dobrodružství, najít lásku, no na jednu mladou ženu narazí, která jí asi jako změní život. No, uvidíme, taky to není úplně knížka, do které bych se jako teď momentálně chtěla pustit, ale tak uvidíme. Další, co tu mám, tak je knížka Útěk do samoty od mého milovaného Nicholase Sparkse. Oni jsou tyhle ty obálky strašně krásné, které vždycky mají takovýhle zlatý rámeček, to je u všech knížek od něj. A já prostě Nicholase Sparkse zbožňuji, já jsem od něj četla asi 3 knížky a je to srdcový autor. Tenhle rok jsem se bohužel k jeho knihám nedostala, ale vyšla třeba teď kniha Přání, která vypadá moc hezky a možná si o ní napíšu Ježíškovi, protože mě zaujala. Tady máme příběh, kdy tu je hasič, který se snaží všechny zachránit, ale jediný, co nedokáže, tak je to poddat se lásce. Má většině jenom práci. A pak je tady Denisa, žena, která po matčině smrti zdědí nějaký starý dům a přestěhuje se do Atlanty se svým synem, který bohužel v 5 letech ještě stále neumí mluvit a je podroben na vlastně péči celodenní, pořád se o něj stará. No a tyhle 2 lidi se pak spolu setkají, asi postupně se do sebe zamilují, bude tam třeba něco zase bolestného, jsem na to zvědavá. A ta obálka prostě je nádherná, co jako mám k ní víc říct. Krásná, fakt jako krásná. A uvidíme, jestli se příští rok k ní dostanu, ale aspoň k nějaké knížce od Nicholase Sparkse bych se dostat chtěla. Potom mám tady knížku, u které jsem si nečetla anotaci, protože jsem zjistila, že to je i film a to je Nezapomenutelná cesta. Já si myslím, že tady bude možná i příběh o rakovině, nejsem si tím opravdu jistá, opět je to označené jako světový bestseller a já teda jsem se nezjišťovala anotaci, protože ta knížka je opravdu jako hodně tenká a chci z toho něco mít, chci si ten příběh užít. A já si vždycky přečtu knížku a pak až vidím film. Je teda pravda, že u jednoho díla mě to zklamalo, protože třeba poslední píseň se mi od něj vůbec nelíbila, mě to nebavilo prostě, nemohla jsem se začíst a tak. No a kdybyste slyšeli nějaké zvuky, tak vedle je ségra, která si zpívá, takže s tím bohužel nic neudělám, ale jo, možná bych jí příští rok mohla dát šanci. Potom tady mám takový 4, dá se říci. A mám tady knížky od Jenny Kogan. První, co tu mám, tak je Léto zvůní čerstvého chleba. Tohle je knížka, která patří do série. Potom tady mám Ostrov zvůní čerstvého chleba. Hlavní hrdinka se jmenuje Polly. Pak tady mám, to jsem stala od babičky k Vánocům, Rozin sladký krámek snů. Opět nečetla jsem. I když mám ráda strašně v knihách pečení, tak jsem se stále k jim knížkám vůbec nedostala. No a Velká ostuda, co už tu mám opravdu, nevím, možná i 10 let, taky knížka Báječný krámek s čokoládou. A tohle mě strašně štve, že jsem prostě se k tomu ještě nedostala. Protože tyhle ty knížky fakt vypadají moc dobře, nejen obálkou, ale četla jsem od Jenny Colgan jednu knížku a ta se jmenovala Vánoce z vůní čerstvého chleba a bylo to fajn, jako bavilo mě to, taková jakoby knížka, která pohladí po duši. No a potom tu mám i dokonce zástupce kuchařky, protože jsem od maminky dostala kuchařku, jelikož já jsem pak nějak, nevím, asi v 18 letech strašně chtěla vařit. Teď bohužel to je takový, jaký to je a nemůžu do kuchyně, ale není to kvůli tomu, že by mamka mi to nedovolila, ale já mám prostě fobii, o tom třeba nikdy jindy. Kuchařka pro dceru. Kuchařka pro dceru je knížka pro začátečníky, kteří se chtějí učit vařit, který by chtěli vědět nějaký základy. Jsou tu opravdu všechny možné recepty, různé kategorie, slaná, sladká jídla, co si můžete dát k snídani, na nějakou třeba i
slavnost nebo tak, je tu spoustu receptů a já se upřímně přiznám, že jsem tady zkoušela jenom jeden, jo. Já to mám taky zahrabaný v knihovničce, ale ona vás tady opravdu učí základy, jak dělat nudle, jak dlouho se vaří rýže, jaký brambory jsou vhodný, na jaký typ masa a tak. Prostě je to takový jakoby fakt začáteční, jo. Jsou tu jednoduchý recepty, který zvládne úplně každý, a když by vám třeba něco tady měla vyjmenovat, tak tady jsou smažené jablíčka v palačinkovém těstě, abych vám dělala třeba trošku chuť, tak vám to takhle ukážu. Potom je tu i dokonce nějaký recept třeba na cukroví, na pavlovu, pak tady máme, no a jsou tu i dezerty, nepečený dort, nepečený malinový dort dokonce, já vám ho ukážu, ten vypadá fakt jako lahodně. Takhle to vypadá. No. A pak jako jsou tam základy a myslím si, že by to mohlo být fajn pro začátečníky s kuchařkou. Já jsem třeba začátečník, bohužel teď teda do kuchyně nemůžu, ale třeba někdy by bylo fajn něco z toho vyzkoušet. I třeba nějaký cukrový, opravdu, tady máte i cukrový. Já se zkusím mrknout, jestli třeba tady nenajdu nějaký typ na cukrový. Cukrový tady bylo. Jestli se teda nepletu, jo. Sladká etuda, ono se to rozděluje podle různých etud. Jo, tady vánoční etuda, rohlíčky, vánočka, florentínky. No. Dokonce tady i k odpolední kávě, třeba šlahačková bábovka, beze od mojí babičky, tady opravdu toho jako požehnaně. Krásná, krásná kuchařka. Ona Jana Florentína Zatloukalová to napsala pro svoji dceru, protože jí zemřela a chtěla jakoby lidem předat ty svoje zkušenosti. Najdete ji i třeba na blogu, má i svůj vlastní web. Když zadáte Jana Florentína Zatloukalová, tak vám to určitě hned vyjede. A ten blog je moc fajn, napsala řadu knížek, ale tahle ta je začáteční a myslím si, že je to fakt jako moc fajn. No ani mi asi nevěříte, už mi tady zbývají jenom dvě kupičky knížek, takže se do toho pustíme, jdeme dál. A další, co tu mám, tak jsou Poslední Vánoce v Paříži. Poslední Vánoce v Paříži je knížka, která mě mrzí, že je z druhé světové války, jelikož já vím, že se k ní jen tak nedostanu, už jsem říkala, mám problémy číst knížky z jiné doby a tady konkrétně, ne, omlouvám se, tady je rok 1914, takže to není druhá světová válka, ale asi první světová válka. No, ale myslím si, že to bude pro mě hrozně těžký čtení. Tady je, že to vypráví o studentech Tomovi a Willovi, kteří jsou plně nadšení, dobrovolně narukovali. Setkávají se s různými dívkami a trávají Vánoce v Paříži. Opravdu se myslím, že tohle to bude i smutné, tak uvidíme, no. Fakt nevím, proč mi dneska skřípou hlasivky, opravdu se omlouvám, že se to třeba nedá poslouchat, ale já nevím prostě, co mi tam jako dráždí, netuším. Další, co tu máme, tak je tady Jestli odejdeš. Tohle je knížka, která je taky od Adele Parks a mě taky zaujala dřív prostě anotací, kterou si samozřejmě teď už vůbec nepamatuju. Obálka je docela hezky malovaná. Když já na mě takovým tím starším dojmem, kdy třeba fakt jako nebyly ještě telefony, lidi si psali různý dopisy a tak. Tady právě můžete vidět, že asi hlavní hrdinka píše dopis. Trochu to na mě dýchá dobou Jane Austenové a její píchy a předsudku. No a tady je teda... Jestli odejde, bude muset zabíjet, nebo bude sám zabit. Jestli zůstane, bude uvězněn, možná odsouzen k trestu smrti. No, takže uvidíme. Bude to asi knížka, která bude trošku smutná, ale tak doufám, že se k ní třeba nikdy dostanu. Tyhle knížky nechci vyřazovat, třeba jednou se k ním dostanu a byla by to škoda. No, další, co tu mám, tak je opět prostě asi druhá světová válka.
1940. No, a je to knížka Milá paní Berdová. Tuhle knížku mám od maminky. Ona fakt jako nevěděla, co mi má koupit a tohle to jí přišlo zajímavé. Jenomže bohužel já knížky z druhé světové války číst nemůžu, jak jsem říkala. Možná i trošku mám z toho strach, že to prostě nepochopím, že to bude na mě hrozně složité. No a tady by měl vyprávět příběh, který se odehrává v Londýně v roce 1940. Velkým snem Amy Lakeové je stát se válečnou dopisovatelkou. Když tedy spatří v novinách vysněný inzerát, neváhá a okamžitě se o práci přihlásí. Kvůli drobnému nedorozumění však místo ve válečné zóně skončí jako sekretářka Henriety Beardové, šéfredaktorky časopisu Přítel ženy, kam čtenářky pravidelně posílají hromady dopisů s prosbami o radu. No, a ona začne asi takhle psát. Je to možná zajímavý námět, takže uvidíme. Když to třeba nebudu číst já, tak to možná dám mamince, ona má ráda knížky z druhé světové války, no ráda se nedá říct, ale prostě jí to jakoby zajímá, takže bych jí to případně potom dala. No, další, co tu mám, tak je knížka, kterou jsem dostala od maminky a to je Kamkoliv půjdeš, což je thriller a já, když jsem ho dostala, tak jsem měla v plánu to hned v lednu začít číst, jenomže pak jsem se prostě k tomu zase opět nedostala. No a máme tady příběh krásné Eddie, která byla přesně ten typ dívky, která okamžitě způsobí rozruchu, když vstoupí do vašeho života. Měla sny, netrvalo to však dlouho, než se naučila, že věci se nevyvíjí tak, jak vždy by si člověk přál. Teď je Eddie 33, pracuje jako servírka, je těhotná sama a její bezútěšné zoufalství začíná pomalu přerůstat přes hlavu. Jenže někdo Eddie sledoval, čekal na příležitost znovu prokázat, jak skvělým nenahraditelným přítelem dokáže být. Není to náhoda, že se Heather objeví na prahu dveří své kamarádky z dětství, právě tehdy, když ji Eddie potřebuje nejvíc. No uvidíme, tohle bude asi takovej trošku psychologický thriller. Mě to trošku připomnělo teď to, že mi zemřel kamarád, ale tak já si myslím, že by ta knížka mohla být fakt jako psychologická a třeba se do ní začtu. Další, co tu mám, tak je knížka Než odejdeš. Já nevím proč, ale kdykoliv vidím nějaký jakoby spojitosti s tím, tak mě to prostě vždycky porazí, takže se omlouvám, že jsem možná teď trošku skleslejší, ale bohužel to pořád stále bolí a jen tak to asi nepřebolí. Jinak, kdybyste nevěděli, tak mi zemřel kamarád nejlepší před pár dny a je to strašná tragédie, večery jsou úplně nejhorší a nezvládám to. Kdybyste třeba chtěli vidět víc o mě nebo tak, tak se určitě podívejte na můj Instagram, protože já tam teď hodně často zaznamenávám svoje pocity a myslím si, že tam je víc kus mě, než tady na YouTube. Takže kdybyste třeba chtěli o mě víc vědět, tak se určitě na Instagram mrkněte, máte ho dole v popisku videa napsaný. No, Než odejdeš, to je asi o tom, že je pár a zemře jeden z nich a ona, ta hlavní hrdinka, si myslím, že jí zemře manžel a ona se vrátí zpátky do času, kdy s ním byla a bude se snažit něco napravit. Já nevím teda upřímně, nečetla jsem si anotaci, ale asi jakoby z toho názvu té knížky to bude patrné, že ona se bude snažit udělat třeba nějaké i věci, než zjistí, že manžel ji opustí. Kdo ví, ale je to taky asi smutná knížka, takže teď rozhodně číst nebudu, protože teď opravdu nemám chuť číst knížky, které jsou smutné. No, další, co tu mám, tak je Krasojezdkyně. Krasojezdkyně je od mé milované Jojo Moyes. Netejte se mě, proč jsem to ještě nepřečetla. Zase opět bylo to někde vzadu zahrabaný v knihovně a já prostě nejsem schopná vyjednat si knížky, které jsou starší, takže bohužel tahle ta knížka je ještě jako zabalená dokonce. Když jsem ji dostala, tak to bylo asi před 3 lety.
no netuším, ale je to od autorky, která napsala knížku Než jsem tě poznala, Zakázané ovoce napsala, moje oblíbená Jeden plus jedna a Poslední dopis od tvé lásky, ten bude asi taky hodně smutný, ten teda nevlastním, ale třeba se ho někdy pořídím. Potom tady je knížka Stačí jen dotyk. Tuhletu knížku si myslím, nejsem si teď jistá 100%, ale mám pocit, že jsem ji četla. A pokud jsem ji nečetla, tak jsem četla kus aspoň té knížky. Máme tady hlavně hrdinku Jubilí, která od mladá trpí vzácnou chorobou, a to je to, že se jí nikdo nesmí dotknout. Další, co tu mám, tak je knížka Počkej na mě v Paříži. Počkej na mě v Paříži je knížka, kterou jsem dostala taky od maminky. Opět je to asi z druhé světové války, nebo já nevím. V roce 1939 se to odehrává, kdy se přestěhuje Američanka Ruby za manželem do Francie. Netušila, že nastanou těžké časy. Skutečná láska na ní v Paříži teprve čeká. Po smrti jejího muže se u dveří nečekaně objeví sestřelený britský pilot Thomas. Ve stejném domě bydlí také židovská rodina Dracherových. Jejich dcera Charlotte je pro Ruby jedinou spřízněnou duší. Zatímco sousedům hrozí koncentrační tábor, Ruby odmítá a nečekaně přihlíže zoufalé situaci a doufá, že jednou bude žít podle svých představ. Nejdříve ale musí skončit válka. Takže se to odehrává ve druhé světové válce. No a já se na to zvědavá teda, jestli se k ní někdy dostanu, ale zní to moc hezky ten námět. No vidíte, námět zní moc hezky, tak uvidíme, no. Další, co tu mám, tak je knížka, kterou jsem dostala od kamarádky Gáby, která mi ji dávala, když jsem ještě byla na cukrářské škole, já tomu říkám cukrářská škola, a je to knížka Všechno, co máme. Všechno, co máme, je série, pak ještě Všechno, co dáme, a pak ještě Jedno. To si už nepamatuju, ale taky je to knížka, která byla asi z levných knih. A je to o Amy a Jamesovi, kteří byli pro sebe doslova vším. Jsou pro sebe životní láskou, oporou, jistotou v těch nejtěžších časech. Smrt kdesi v Mexiku naznamenala, že se hroutí svět, protože jí zemřel její milovaný manžel. A ona se rozhodne, že otevře kavárnu a naváže nový vztah, který ale je asi nějaký zvláštní, protože o tom muži, do kterého ona se asi zamiluje, kolujou zvěsti, které jsou brutální. No tohle to ale určitě nebude žádný thriller, podle mě to bude prostě nějaký rodinný román, uvidíme. Pak další, co tu mám, tak je knížka Hora mezi námi. To je knížka, která je dokonce sfilmovaná a mělo by to být o tom, že dva lidi uvíznou v bouři sněhové a bojují o život. Je to teda, jak jsem říkala, sfilmované, ale netuším, kdo tam teda hraje. To vám nedokážu říct, ale ten film jsem koukala, že má docela dobré hodnocení, takže jestli nechcete číst knížku, tak aspoň třeba se mrkněte na film, třeba vás to bude bavit. Oni prostě uvíznou a musí přežít. No, musí se zpátky dostat asi do letoviska a by mohli potom odletět letadlem, jenomže bohužel oni prostě takhle jako by ztroskotají, no a je velká sněhová bouře. Takže tak a uvidíme, no. Oni se samozřejmě vůbec neznají z začátku. Třeba tam mezi nima budou i nějaký nastvály, kdo ví. Máme tu posledních pár knížek a další, co tu mám, konečně knížku, o který vám můžu třeba něco trošku víc říct, protože jsem ji přečetla. Tleskejte mi. Je to knížka Jeden z nás lže. Jeden z nás lže je série. A je to dokonce seriál, který je i takhle jako podle toho námětu vytvořený. A já jsem seriál neviděla.
A máme tady vlastně skupinu studentů, asi 5 studentů. Jeden z nich píše na blog různé oplzlosti a nepravdy, co se ohledně těch studentů týče. A najednou zjistí ostatní, že ten kluk prostě se asi otrávil arašídovým olejem. Jenomže oni netuší, kdo to způsobil, protože oni jsou najednou hlavně podezřelí, jelikož oni všichni jako takhle po škole tam jsou spolu a pak najednou se právě stane tato tragédie a všichni je obvinují. Je tu i ale jakoby život těch studentů. Máme tu vlastně několik pohledů na tu situaci a já jsem teda konec vůbec neodhadla, dost mě to překvapilo a můžu tuhle knížku určitě za sebe doporučit, třeba si někdy pustím i seriál, ale knížka to byla jako fajn, bavilo mě hádat, kdo z nich to byl, ale nechám to samozřejmě na vás, protože chci, abyste si tu knížku užili. Další, co tu mám, tak je kniha, která nevím, jestli jako ji budu číst, kterou nevím, jestli budu číst, protože je to knížka, která je fakt jako pro 12-letý holky, když to tak řeknu, a je to Nikdy neříkej navždy. Tuhle knížku si myslím, že jste u mě viděli, když jsem začala natáčet, že jsem vám ji ukazovala, že jsem ji dostala k Vánocům. Myslím si, že to bylo to druhé video, když jsem začala natáčet. A Nikdy neříkej navždy. No... to by mělo být asi o nějaké jako lásce, která vznikla období léta prázdnin a oni mezi sebou mají asi nějaké pře a tak. No, potom další, co tu mám, tak je thriller a je to thriller Hodná holka. Hodná holka je od kamarádky opět Anetky, děkuji moc Anetko, děkuji moc za všechny knížky, které jsem dostala, ani jsem nepoděkovala. No a hodná holka by měl být teda thriller, kdy tady máme hlavní hrdinku Miu, která je údajně jako braná jako hodná holka, pochází z bohaté rodiny, soudce, seznámí se s Baru, stají úplným cizím mužem. Colin Thatcher jí zpočátku připadá jako ideální kandidát pro vztah na jednu noc, ale záhy se ukáže, že právě udělá největší chybu svého života. Colin má totiž za úkol Miu unést a předat ji svému zaměstnavateli, který chce vymáhat výkupné. To je ovšem teprve začátek. Stal se dokonce bestsellerem tenhle thriller, tak uvidíme, no. Mohla bych ho třeba příští rok si přečíst. Máme tu poslední dvě knížky a tohle je knížka, kterou už si chci přečíst strašně dávno. Když jsem ji dostala, tak jsem úplně skákala do stropu, protože mě to strašně jako zaujalo. A je to knížka Letuška. Letuška je knížka, která u mě je už fakt jako hodně, hodně dlouho. Pamatuju si, že jsem měla poukázku do knih Dobrovských a sama jsem si knížku vybrala. Je to teda o letušce, která opustila rodný Dublin a najednou prostě se má učit, aby mohla být pravou letuškou, tak musí odjet do Londýna, kde se jakoby na tu letušku učí. Fakt mi to připomíná film Letuška, který se mi moc líbí. Hraje tam známá herečka Gwyneth Paltrow, že co všechno může způsobit jedna tropická bouře a nucené mezi přistání v srdci české letušky a australského milionáře. Že ona se setká asi s milionářem. No a máme tu poslední knížku. Můžete si zatleskat. A je to knížka Nevěsty bez ženichů. Tohle je náhodný kup mamky, která nevěděla, co mi koupit k Vánocům a tahle ta knížka se jí zdála dobrá, protože věděla, že už mám nějaký knížky od Adele Parks a proto se rozhodla, že mi ji koupí. Ona teda ještě vydala život té druhé, mám pak ještě knížku Tady a teď a tady se teda odehrává příběh ve 20. letech, kdy... je tu hlavní hrdinka Beatrice, která se obává samoty a dokázala zaujmout už řadu nezadaných mužů.
který se vrátili z bojů. Naproti tomu Jiskřivá a vás se nechce vzdát nespoutanosti, kterou si termin mohl za války užívat a manželství považuje za zlatou klec. Sarah zaplatila cenu nejvyšší, její manžel padlo. Lydia manžela stále má, ale v jejich očích je to zbabělec. Oni se pak seznámí s nějakým mužem, zase opět tam budou nějaký jakoby vztahy. Asi v těch 20. letech vidíte, že tady to je jakoby podobný trošku Velkému Gatsbymu. Trošku mi to přijde jako prostě v době Velkého Gatsbyho. A uvidíme, no. Uvidíme, jestli se k téhle knížce dostanu. Ona je to jako fakt bychlé a úplně jako se přiznám, že nemám chutí teď číst. No a to jsme teda prošli takhle všechny knížky, bylo jich teda požehnaně. Já doufám, že třeba vás tu něco zaujalo, já se fakt pokusím si je dát některý opravdu jako dopředu do knihovnička, abych si příští rok něco přečetla, protože mě fakt mrzí, že třeba Sběratelé motýlů jsem nepřečetla, pak hodně mě lákají další knížky od Jenny Colgan taky, pak Nicholas Spark se bych chtěla příští rok číst, od Jojo Moyes bych to chtěla víc přečíst, no, mám tu hromadu knížek, takže myslím si, že rozhodně jako mám co dělat. No a tohle je teda pro dnešní video už úplně všechno, já vám děkuju, že jste se dívali, mějte se krásně a ahoj!